Zdar, čau. Jo, jak jsme zdraví. Břicho. Tak pojď. Já za chvíli to jde. Ahoj. Ne. Tak pojď. Nespadni. No spadni. Dáš mi čau? Zavolej čau. Holčička. No holčička už tady není. Už šla dom? Tam. Tak pojď. Co dělá Káťa? Hop, hop. Sama. Sama? Půjdeš? Auta. No, naše je tady, že? Poslední. Tam tady. Tady tohle jsou všechny moje recenzní výtisky, zhrnutí. Ty s pevnýma vazbama, s těma nemám problém. Ty jsou opravdu v pohodě, nic jim není. Tady máš kde trčíš. To je teda měkká vazba, naštěstí ještě jsem i nestrčila do knihoviny, protože to jsem zjistila, že na ty měkké vazby má trošku negativní dopad. Jogové pohádky, to je taky v pohodě. Tady máš šumavský strašidla. Anděl na velbloudu, ten je taky naprosto v pořádku. Jediné co, tak tady. A to je tím, že to bylo v knihovně trošku nalepený blbě na knižce a trošku se mi to mačkalo, ale jinak je to naprosto v pořádku. S tím, že tobě potom jdou tohle. Jenom tady ty dvě mi chybí dočíst a na pozdě musím udělat ještě recenzi dopsat. Ta dnešní procházka kolem rybníku. Máme jeden rybník, tam je druhý rybník. Tam je Káťu s tatínkem a tam je výletiště, to ukážu potom. Tak pojdeme. Pojď. Ale naše zábava.
Kdo se tady dáví? Na mě to nesyp. Točíme video. Natočíme Juču? No, když půjdeš na písek, tak tam budeš taky na tom videu. Díru. A kde máš díru? Tunel. Tak vyhrab díru a tunel. Já čau? Zamávej mi. Udělej ahoj. Lepčík? Tunel. Když soused už třetí týden se drbe se živým plotem ze stromu. A snažil se to prostříhávat, zkracovat a furt to nemá hotový. Jezdil tady s traktorem a furt se s tím dře. Máme konec srpna a mám tu první nákupy do školky. Jako první bylo vlastně potřeba koupit papučky s pevnou patou. Dost dlouho jsme přemýšleli, jak je koupíme. Nakonec to vyhráli tyto. Takhle růžové. Se zvířátky. Velikost 24,5. A jsou na suchý zip. Hlavně, aby byly na suchý zip, takže na suchý zip jsou. Takže papučky do školky. No a řešili jsme i razítka do školky a na oblečení a to mám tady, takže jdeme to rozbalit. Tak, krabičku už mám otevřenou a jdeme to vybalit. Jsou tady vlastně takhle krabička s razítky. Máme vyplňovací papír, ten jde do koša. A když se vlastně tady podívám a otevřu tu krabičku s razítky. Jednou rukou to jde docela blbě. Snažím se, Káťo. Co bude? A tak se napiv ode mě. Bublinky. Bublinky. Tak. Tak se mi to podařilo konečně otevřít. A takhle jsou razítka. Jsou tam různé tvary. Tady máme třeba kufr. Ačkej, ten moc to neber. Nebo no, kufr. Ale tady mám ten nůž. Máme razítkovací polštářek, tam potom budu muset otevřít, aby jsme mohli razítka dát na textil. Tady máme lopatku. Co tam máme? Luka, půjč mi ho. Co tam je za obrázek? Hvězdička. Tak tady máme brýle. Tady máme drink. Tady máme kraba. A teď jeho podej. Tady je sluníčko. O tohle nám hlavně šlo, protože dcera má ve školce sluníčko za značku, takže sluníčko budeme značkovat, razítkovat. Tak, tady máme potom lehátko.
Tady máme loďku. Loďka. Tady mám boty. Boty. Tady máme. Co tam je? Mezlina. Zmazka. Co máme ještě? Tady je palma. Tady je mušlen. Tady je druhá mušlen. A tady je maják. Takže to by bylo všechno. Otvírá hubu, ta bude spát teď. A kdy budeš, proč to spadá z toho? Z postelce. Jej. Protože jsi dělala pevnost. A i ty, a já. Ten vagón osobní. Jak se to zvohlo? Jak se to požárem prostě po kroupice. Zdravím vás u dalšího vstupu. Tentokrát se chci tak trošku vám ukázat, kdy jsme měli vlastně v pátek návštěvu. Dostala jsem nějaké dárky od návštěvy. A teď je v sobotu 27.8. jsme slavili se sestrou narozeniny, takže mám i nějaké dárky. No a zároveň jsem si byla vyzvednout ke svapu nějaké oblečení pro děti na písek. Takže vám všechno postupně ukážu. Jako první, tak vám ukážu dárky, které vlastně dostaly naše holky od návštěvy. U nás doma docela dost frčí prasátko Pepa a taktéž Mickey Mouse. Takže jsme dostali takhle malé veselé luštěnky. Tohle máme změny tedy, kdy tady, když to společně s vámi prolistuji, tak jsou tady různé úkoly, najdi rozdíly, omalovánky tady jsou, je tady bludiště nebo poskládání obrázků, zase omalovánky a najdi rozdíl, najdi cestu a podobně. Takže tady máme mini. No, jak jsem říkala, je u nás i ve velkém prasátko Pepa. Takže první máme veselé luštění právě s prasátkem Pepou. Zase je to plné omalovánek, hledání rozdílů. A podobně, takže takhle pro děti. No a pak tady máme vyloženě přímo omalovánky s Pepou. Tady máme, když Pepa jde na výlet, takhle jsou omalovánky s prasátkem Pepou. A tady máme druhou omalovánku s prasátkem Pepou. Takhle to vlastně vypadá. Tohle dostali holky. No a ještě dostali takhle parádní batoh s tlapkovou patrolou, to bylo mi dohromady, jedna má takhle vak na záda s obrázkem stejným a druhá má takhle samotný batůžek. Takže takhle. No jak už jsem říkala, tak jsem měla zároveň i já narozeniny a dostala jsem nějaké dárky, takže vám je ukážu. Prvně tedy oblečení. Takhle jsem dostala noční košily. To je zrovna dneska vemu na sebe. No a potom druhá věc, co mi udělala strašnou radost, s čím mám opravdu velmi velkou radost, tak jsou takovéhle kraťase. Teď mám opravdu velkou radost, když ty budu teď nosit a pak se vám na dovolenou. No, potom jsem ještě dostala další praktické věci. Takhle trhnout, bude vyhodit. Tohle dva ručníky, oba dva takhle bílé, což ručníky se hodí, ručníku není nikdy dost.
A takže rozhodně mi nevadí, že to je praktický dárek. Pak tu mám další praktický dárek a to jsou vlastně takhle skleněné misky. Mám jich celou sadu, mám jich 6. Tady vám ukážu, protože jsou balené jenom po dvou, takže takhle jenom 2. No a poslední praktický dárek, který mám, tak je vlastně takhle takový pekáč, z kterého mám taky obrovskou radost. No a potom samozřejmě vzhledem k tomu, že jsem to měla mal, takže nechyběly ani knižní dárky. Jako první, a tak jsem dostala vlastně už v pátek od návštěvy provodce slavným seriálem Dr. House. Takže na tohle jsem také zvědavá, mám tady vlastně právě, je to přímo od Jana Jackmana. A je to vlastně s předmluvou Haga a Lauryho, přímo toho herce. Takže uvidíme. Jsem na to ohromně zvědavá. A uvidím, co na to budu říkat. Má to vlastně i fotografickou přílohu. To je vlastně takhle ke konci. Takže takhle. Dr. House. No a potom tady mám jednu od Ikaru. Není to moje dcera, od Kate Hewittové. Na tohle jsou také zvědavá, protože vlastně tady se píše v rámci ohlasu od čtenářů, že jde o bolestivý a citlivý příběh lásky, odpuštění a naděje. Nemohla jsem knihu odložit a nechtěla jsem, aby příběh skončil. Uvidíme, jak se mi to bude líbit. Tady se píše, že Milly celý život snila o tom, že bude maminkou. Sama je adoptovaná, takže vždycky toužila po důvěrném poutu se svým vlastním dítětem. Proto když se s manželem Mattem dozví, že nemohou mít děti, zhroutí se jí svět. Pak jim ale Milena nejlepší kamarádka a Anna a Mattův bratr Jack nabídnou, že jim darují vajíčko a sperma, aby mohla Milly odnosit své dítě a stát se matkou. Milly je nadšená a věří, že teď už se nemůže nic pokazit. Nikdo z nich ale není připraven na to, jak se jejich pocity a vzájemné vztahy promění, když se Alice narodí. Jejich přátelství utrží těžkou ránu. Holčička roste jako z vody, ale po několika letech se rodiče dozvídají zdrcující diagnózu. Všichni, kdo Alice se milují, si budou muset položit otázku, co to ve skutečnosti znamená být rodičem. Takže jsem na to opravdu velmi zvědavá a jsem docela zvědavá, jak to se mnou zamává, protože sama jsem rodič dvou dětí. No a poslední knížku, kterou tady mám, tak to mi koupil manžel. Je to vlastně zvědatelství Rak a je to od Pavla Dvořáka Moje čínská dekáda. Na tuhle knížku jsem ohromně zvědavá, protože o to jsem si přímo řekla. Já totiž Pavla Dvořáka sleduju na YouTube a na TikToku i na Instagramu. A mě právě jako ten jeho život v Číně docela zajímá. Má to vlastně i právě podtitul Příběh chlapce, který dospěl v Číně. Takže můžete vlastně vidět i nějaké fotky. A jsem na to ohromně opravdu zvědavá. Mně se líbí právě i ta fotografická dokumentace, kde tam právě ukazuje samotnou Čínu. A nejenom města, ale i venkov. A má to věnováno právě své manželce, která je Číňanka Liušce. Takže jsem na to zvědavá. Tady když se vlastně podívám, tak tady má třeba právě jakoby poznám k anonymitě o transkripci čínštiny, co se nevešlo do knihy. Má tady to rozdělené na 4 části, a kdy v první části píše, že do Číny přes Španělsko. Tvrdý život na čínských internátech. Jak najít ve světě kamarády, ženy, víno, zpěv. Experimenty s čínskou kuchyní. Smolíkovi v Číně. Takže uvidíme, mně se hlavně právě líbí, že každou jakoby tu kapitolu uvádí nějakou tou fotografickou přílohou, která díky které si můžete vlastně vytvořit obrázek. A když se tak dívám, nejenom kapitola, ale jsou tady i mezi nimi. A má tady vlastně i QR kódy na svoje videa. Takže si to můžete potom doplnit
právě těmi jeho videí. Takže uvidíme, co na to budu říkat a zda to budu číst zároveň s videí, které má na YouTube. A jsem na to ohromně zvědavá. No a jak jsem říkala, tak jsem vlastně donesla i nějaké oblečení. To je na vyřazení, takže se jdeme podívat, co tady najdem. Jako první, tak mám tady dílko. Spider-Man. Potom je tady. Jsou tady tepláky. Budou asi spíš takové jakoby spací tepláky, nebo spíš jako takové na písek, na dotrhání. Pak tady máme tričko, konkrétně tričko od Nextu. Vyloženě už flekaté, teda to už taky bude na vyhazov. Potom tady máme další ještě jedno tričko, takhle, OK. Tak tady máme ještě jedno tričko. Takové modro-šedé. Takhle. Potom je tady další. Tady máme dílko. Potom je tady černé tričko s kočkou. Potom tady máme zimní vánoční kalhoty. Tady jsou ještě jedny tepláky. Pak jsou tady přímo rifle. Pak další tepláky. Jsou spíš flekaté na potravy. Tak je tady mikina. Jsou tady takové modré pruhované kalhoty. Další tepláky šedé. Maskáčové tepláky. A pak je tady kilko s tlapkovou patrolou. Tričko s autobusem. Další tepláky. Červené kalhoty. A šedé tepláky. Jsou v karaťase. Jsou takhle modré kalhoty.
šítilko s tlapkovou patralou. No a poslední ještě jedny kalhoty. Takže takhle. To by pro tohleto video bylo všechno, nebo aspoň pro tenhle ten vstup. A je možné, že se ještě uvidíme do konce srpna těch pár dnů. Takže zatím. Co děláš, Káťo? Razítka? Razítka. A co máš za obrázky? Co tam máš, ukáž. To je faktura, to je nic, tady na té straně, co tam máš za obrázky? Kufr. A co ještě tam máš? Co ještě jsi udělala za razítkem? Zdravím vás u posledního vstupu za měsíc srpen. A tenhle ten vstup bude vlastně rozbalování balíčku, protože jsem se dlouho neobjednávala z knižního klubu, tak mi knižní klub poslal jednu knížku, takže ve finále ani nevím, o co jde. Jdeme se tady podívat, co to bude. Já už jsem si balíček takhle předotevřela, máme vlastně fakturu, to nechám holkám na kreslení, to papíru není u nás nikdy dost. No a vytáhneme společně tu knížku. Tahle se teda docela dost blbě. Tak, knížku už mám vytaženou, krabice je tedy prázdná. Tak můžeme vyhodit. No a jakou knížku mi tedy poslali? Když tady podívám, tak jde vlastně o knížku od Olivera Potse. Hrobník, případ ze Staré Vídně. Uvidíme, co na to budu říkat, protože přiznám se, že jsem ze Staré Vídně nic nečetla. No, tady máme vlastně rok 1893, máme tady mapu Vídně. A máme v prátru nalezeno tělo zavražděné služky. Pachateli brutálně probrl kůlem. S jednou obětí se však nespokojil. Začíná série vražd, jejich společným prvkem je zakrvavený kůl. No, uvidíme, vypadá to, že to bude zajímavé.